Dobrý. Co? My vás vítáme u dalšího dílu tady s autama z 1001 her. Hodně natáčím z 1001 her, nic jiného, takže nemůžeme. A ještě farming, že jo? Takže vlastně, jo, už se to nahrává. Tyjo, já jsem tak rád, že nám zase rodiče si dovolili chvíli zahrát. Jsem tady s mým bráchou a teď si vybereme auta. A abych pro roky, teda bohdý tak bych já nevím, nebo jaký auto bys vybral? Jako, hodně dobrý je tohle modrý. Samozřejmě si můžeme změnit barvu. Jo, jasně. No, takže já asi... Nechceme vyzkoušet nějaký načí. Zapneme budík tady, rodiče nám byli. Tak já bych vzal tohle jako vždycky. Jako vždycky, ne tohle. Tohle zkusím, nebo... Já, ne. No, jako. Tohle. Jako mě se docela líbí. Tak ale dáme si modrou barvu. A zase jsme... růžová. Tak jako já mám docela rád růžovou, takže proč ne? Jako mám nejradši sice modrou, ale něco takového, to je v pohodě tohle. Takže tak, dáme race. Ačko 11 hráčů, 4 laps, abych dal 8 laps. Race. Vybereme si jakou. Tuhle mapu zkusíme to schválně, jak je to dobrý na driftování. No a takže... jsem vlastně natočil už to musím slumit. No nevím, jestli to nebo já si nebudu dělat to se to tak seká, nebo je to hrozně špatně. Ale mám, jako, myslím si, že docela začínám mít docela dobrý pocit. Myslím si, že to špatně není. Když tak nám do komentářů můžete to napsat, jakože jestli máme dát, jestli máme být spínačí, jakože jestli mám takhle, tohle válu úplně nevyhovuje upřímně, tohle už je lepší. No. Tohle je hrozný. Tohle je hrozný. Tohle je lepší, tam ale ne na dlouho. Tak. Když se nejsem, tak. Ne, to zase velcí. Nebudu další. Ne, naštěstí jsme venku. Jsme venku. Nevidím ty auto. Dobrý. No teď, já nevím. Jo, furt mám, viděl jsem tam vždycky. Auto tam je. Tak omlouvám se, že jsem byl. Ale to nevadí. To dal ten tam hrozně špatný. Mně přijde hrozně špatný, kámo. To se tak špatně ovládá, ono hrozně špatně driftuje, kámo. Poslední úplně, kámo, nikdy nedohoní. Dobrá zpráva je, že no to doufejme, že to špatný, že tady nejde dát nějaká jako mapa, která ti ukazuje, jo, nejdeme, to asi vysvětlovat, kde je hrozný ve videu uslyšíte, jakože
dobrá věc je ta, že jsme máme auto. Takže jdeme ve dobrém směru. Dobře to zatáčí, vypadá to, že hodně jakože prudce, ne, mně se nelíbí velký zvuk, ale prudce zatáčí, takže vůbec to nevadí, znám to videa, nikdo se nebude zlobit, jo. Ne, nebudem to ale to jsme i tak, ale jsme to i tak. Můžeme si pustit to videa, uslyšet, jak to tam. Takže omlouváme se za tohle řvaní hrozný, ale bohužel my za to nemůžeme, nevím jak to bylo, ale to se nebyl, já to byl určitě na 100%. Já? Že mě naštvaný? Dobře, už to. Ale teď to byl ty. Zatáčí hrozně moc. Ale ty zatáčíš moc, já to mám přiměřeně. Všechny velké zátočení, kromě toho, když vám řeknu, že to bude járek. Tohle je hrozný, když se takhle tam bude na závodech, tak to bude autem nejlepší. Ty jeden. Jako taky někdy půst. Teď ho pustím. Nebudeme bourat, jo? No jako, řekli jsme si, že nebude bourat, ale jsme sedmí, jo? Jsme sedmí. Takže už se hodně dostáváme do vedení, jsme se vytáhli. Jo, ale tohle je dobrá taktika, hele. Ale tlačení ne, ale to jak jsme zatáčili. Bacha, tady to nesmí vypadat prostě, jednice. Dělám někdy moc velký zátočí, takže nemám ale jo, musíme se hlavně držet, musíme se držet, takže... Co pro ty myslíš? Máš rád naši školu? Já mám rád naši školu, i když mě to někdy někam štve, že tam třeba něco, nějaký přístup se mi tam nelíbí, nebo tak, ale to je asi v pohodě. Hej, zase děkujem Šimonovi, který nám vlastně dal zase nápad, že bychom mohli natočit nějaké další a mimochodem a už myslím vyšlo, zase to už to nevyšlo, no.
Zebra druzí, já jsem si už myslel, že jsme první, že jsme to měli další. Tohle auto je hodně špatné. No i když ne, dobře. Dobře, tohle auto je dobrý, ale to auto před námi je špatné. Počkej, musíš jít sem. Nebo ty to nebyla Škoda, to bylo Lamborghini Škoda. Já nevím. Takový bílý a teklo to. Viděla to tvar. Ty nepustí. Já to právě si jo, jasně. Hlavně, že jsem to nevěděl dělat. Já jsem se vykoukal. Nekoukal. Já nekoukám. Kámo, kdyby teď nebylo mě, tak by se vysekl. Kdyby teď nebylo mě, tak by se převral. Who's played? Já dávám nebudu. Je to dobrá pravda. Hlavně neukážky. Teď koukej, ale teď to dělám já sám. Ne, ale jsem říkal, že to dělám já sám. Kámo, myslíte, od nás přijde o tom, že jsme špatně potočili. Brzo, vidíš, jak nás zachránil ten brzo? No ale to auto je extrémně bacha, už nám tam dají jenom 5 kol. Teda 5 kol. 4 kola. Teď nám zbývá... Omylem, to jsem udělal teď nám zbývají 3 kola nám. Kámo, ono je těsně za náma, to je těžká konkurence, jsme fialová, jo, dobře. Co ty neřečil? Kolik se on rozděl? Ne! To není dobré. Pak teď pust plyn, dělej plyn. Nemáš brzdit. Kvůli tomu se to zatáčka nebrzdí po boku. Když řeknu jenom pust plyn, tak nedáváš plyn. Já nejsem, já jsem
posádku? Já ne. Ještě. Chobot. Tak to jde do tačky. Ty jsme to vzali jako břita. Ještě vidím, ale... Ne, nebrzdí, jenom prostě stačí. Ale jo, máš něco dělat, ne? To je jako, jestli chceš, tak klidně, ale... Jsi držel brzdu? Ale dostali nás! Vidíš, že vysvětlím si pravdu? Já je. Tak 100 metrů za námi. Tady to musím. Počkej, pust plyn, dělej, pust plyn. Já jsem totiž si před tím zatáčkou, jak jsem říkal, že nás otačil pomalou, tak jsem nepustil plyn a... Kámo, máme hrem 15 minut. Já jsem si to rozdělím na ten kůl, prostě rychle. Jdem na 54, kámo. Jako musím říct, že zase tak tohle auto nížka. To modrý auto má tak 90. Jako něco tam je takčka. Tohle má tak, kámo, 70, ne, 80, 13. To má minus 10 000, kámo. To je hrozně špatný. No to pořád vydává, má to hrozně rychlou nabíječku, přesně. Ne! Komej! Ty kráso! Já nic nebudu. Ne, žádný vyznačování nebude. Jak? Nebude moc letit. Co teď děláš? Ty se pořád soustředíš na nějakou jamu. Ty tam pořád děláš, Ty kráso, co to teda má? jo, vy tu jeli pořádně. Není to tam, Ale velký. nemůžeš, rozhodně na začátku a na konci to úplně nemůžeš, prostě taky nedovedou. Vidíš, jak se to lidi stihá? Ne, protože já jsem to taky tam dal, já jsem teď zatáčel. Ale tak to.